posere a jenom se to posouvá. Pak přijde a jak to, že to nebude. A přišlo se na to, že nesedí hodiny s napsanýma hodinama jako na projekt, s odvedenýma hodinama jako pracovníka na tom projektu. To znamená, že... A tak to není nic neobvyklého ani v Máš Meopě. na projekt napsáno 500 hodin, jo? Ale pracovník na něm třeba strávil 1000. Jo? A a proč, a co, a kde, a jak, nebo takhle, to je možná špatně, ale že on na to má, pracovník na to má 14 dní, ale on to udělá za 3 týdny. Proč? A když si spočítáš třeba ty hodiny, které na tom strávil, tak zjistíš, že pořád má času dost. A ono se to totiž bere na týdny, ne na hodiny. Ty, když třeba jeden den budeš se věnovat úplně něčemu jinému, nebo někdo přijde, bude tě otravovat, tak ty vlastně ztratíš jeden den. Což je pro tebe jako velká ztráta, která se těžko dohání. Takže my pak prostě tam sedíme od rána do večera, přemýšlíme doma, přemýšlíme o víkendu a nevypínáme. Dneska říkám Honzíku, řekni mi, na co se mám podívat. On se říká, vyser se na to,